Přeji vám krásný den a vítám vás a hlavně vítám tedy Střelce na výkladu, který je měsíční predikcí pro zrozence znamení Střelce nebo pro ty, kteří mají ve Střelci lunu či ascendent. Takže milí Střelci, srpen 2024 podíváme se na to silové zvíře, které s vámi chce měsícem srpnem jít. Jaké to je silové zvíře? jelen, jelen, silové zvíře jelen. Tady nám říká, že je to taková jako něco, něco jako extra. Protože teď tady máte oslavovat své úspěchy, ale zůstat u toho pokorní. Možná to bude úspěšný měsíc, kdy opravdu zažijete se, to, co se dá říkat, cítím se dobře, daří se mi, jsem úspěšný, tohle se mi povedlo. Úspěšná. Vedou vás mocné síly, vaše schopnost překonávat výzvy je neomezená. Takže velmi motivující. Pardon, velmi motivující a jelen jako silové zvíře je takové jako zvláštní, protože on má schopnost vlastně procházet nějak mezi realitou dne a noci, mezi tím každodenním a posvátným a je vnímán jak jako posel síly, která vás vlastně s nějakým vaším posláním, možná i s tím, s minulými zkušenostmi nebo s předky. Je to vstup do světa, kdy intuitivně víte nebo vnímáte a cítíte, jak, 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 jak se chovat, jaké informace vlastně využívat. A je to hlavně ochrana, ochránce, takže zase ochrana, duchovní ochrana pro vás. Tak střelci, co to tam máte v měsíci, v srpnu? Co se v srpnu bude dít? Celkem nic. Ale nebojte, bude se něco dít. A až budete možná tak jako překvapení. Ze začátku to může vypadat, že je to tak jako, jako vždycky pohodička, klídek, nic se neděje, hala jako dobrý, stabilní, všechno se tady tak nějak plyne tak, jak má. Krásně si tady tak jako rozčesáváte tu hlavu, možná jste spokojeni s tím, co máte a nechce se vám ani nikam moc cestovat, jezdit, můžete být rádi doma, můžete tam něco prostě si tak jako užívat nebo, nebo tvořit. Ale potom uh, uprostřed toho měsíce tady máme, uh, máme známku toho, že se ve uh, vás probudí touha opravdu zrealizovat zase něco nového, zase dostanete nápad. Jste tady aktivní, jste tady, že využíváte svoje schopnosti, že, že zase se vrháte možná do práce nebo do nějaké tvorby a rozhodně, jako kdybyste se vlastně řekli, dobře, už toho bylo dost a teď zase se do toho vrhnu a jste velmi aktivní. A co je důležité, je, že i úspěšný. Proto je tam, kde možná ten mák s tím jelenem, to je ten úspěch, který vy tady si prostě v té spolupráci vezmete a nenecháte si ho vzít. Je to úspěch, který můžete dosáhnout právě díky tomu, že zapojíte do toho své organizační schopnosti, dokážete ty věci zpracovat, zorganizovat, zařídit, zajistit a ti ostatní vědí vlastně, pokud jste tady třeba šéfové nebo pracujete v nějakém souboru lidí, skupině, týmu, tak vidí, co a jak potřebujete udělat a je to jakoby sehranost, vy se tady sehráváte s těmi ostatními a využíváte tady nejen své energie, ale ještě v té pětce holí, ještě energie nějakého společného úsilí, je tady i společný cíl. A myslím si, že sebevědomí tady máte dost. Dobře, o co se tam můžete opřít? Nebo co se tam může opřít? O to, že ta rodina a taková ta rodinná pohoda z vás budou tím měsícem provázet. To je, to je jasné. A bude to i o nějakou harmonii, o to, že buď vy nebo někdo ve vašem okolí, prostě tvoří ten harmonický pocit klidu, přátelství, úspěchu, toho, že na té každodenní úrovni vedete takový spokojený, hezký život vlastně a není tady úplně vyznát, že byste se stěžovali nebo že byste v tom srpnu nějak, nějak tady něco jako extra řešili. Ale přitom je tady z nás, že před vámi nějaké rozhodnutí, které možná jako mák máte učinit. Pořád je tam nějaké rozhodnutí, něco se tam prostě potřebuje řešit. A vy víte, že to potřebujete nějak vyřešit. Nebo nepotřebujete, ale nějak tak už to, to je to jako kdyby nějaké rozdvojení. Už toho bylo dost. A už byste se rádi odpočinuli a nedrželi jako obě ty hole. Už byste tu jednu hůl a starost o tu jednu hůl někomu rádi předali nebo prostě to nějak vyřešili. A jste tady v dilematu, které tady ale řešíte. A myslím, že aktivně řešíte s tím mágem. Co je tady i nějaká pomoc nebo je tady prostě vliv nějakých dalších osob v tom tématu, ale pod tím je, že to stejně jako máte pocit, že to ne nevymyslíte, nevyřešíte, že možná to budete muset chvilku nechat být protože jsou tam uh, možná pod tím uh, nejen pocity, ale i okolnosti, které vás mohou brzdit, že teď není ten správný čas, že teď máte nějaké vnitřní překážky, zábrany nebo bloky, že to prostě nejde. Ať se snažíte, jak se snažíte, tak to nejde. Uh, toho to lze brát tak, že někdo na vás doráží, ale rozhodně se a vy, vy, tak nějak jako řeknete, dobře, já se rozhodu, ale v podstatě ten, uh, to rozhodnutí tam jako se vám ani nechce udělat královna disku. Buď ta královna disku se rozhoduje, nebo vy se nějak potřebujete pohnout v té královně disku, nebo v té realitě v tom něco jako si zvolit, něco třeba v domově, tak tam je nějaký takový jako kdyby blok, jako kdybyste nebo královna disku, jako kdyby nemohla se rozhoupat. <laughs> ta, ta královna, taková ta krásná, sebevědomá, tvořivá žena, se možná nechce nebo nemůže odpoutat tady od nějaké moci moci silného vlivu minulosti, od představ, od, od, a zase jenom pro pár z vás je tohle, protože tohle nemůže prožívat všichni střelci, ale pro někoho, kdo to chce slyšet tak, anebo potřebuje slyšet, tak je tady silná jako sexuální přitažlivost, nebo prostě vůbec přitažlivost, která je ale až trošičku do závislosti, která na jedné straně je nádherná, krásná, je tam prostě krásné zážitky, krásné pocity, krásný svět a na druhé straně vás to ale brzdí a brzdí v té, v té realitě, možná i vyčerpává. Takže tam jde o to možná i překonat nějaké představy z minulosti, možná máte nějaké vzpomínky, které vás brzdí, že se v nějakých krásných obláčcích zachumlaní za, za a růžových a nechce se vám do té reality se nějak rozhodnout. Nechcete to vlastně jako řešit. Tohle to je, totiž může být i jako v opojení, nějaký druh opojení nebo nezdravé závislosti třeba i právě sněním nebo představami nebo tím, že se vám prostě nechce, jste pohodlní, <laughs> nechce se vám z té peřinky uh, a tak nějak tu víte, ne, nechcete to úplně si to přiznat, že se vám prostě jako nechce. A tak nechce, no, tak ono se uvidí, co a jak dál. Jak o tom přemýšlíte? Jak o tom přemýšlíte? S, s, s pohodou, s sebevědomě, to v okolí taky úplně jako v pohodě. A vy hodně jako při tom myšlení vás ovlivňují pocity. V podstatě se snažíte reagovat na svoje pocity a to vaše, to než přemýšlíte, je nač myslíte nebo o čem přemýšlíte, tak to je uh, vlastně nějaká pohoda. Pohoda v srdci, váš sen, splněný sen. Cítit se dobře. Já se vlastně cítím tady dobře v té rodině, mám devítku pentaklu, já se v tom takhle jsem, uh, je to paráda, je to pěkné a já se v tom cítím dobře. A to je to, co pro vás bude důležité, to je to, co je ten váš aspekt. I nějaká nezávislost, něco, že nechcete úplně udělat něco radikálního. Vy, vy víte, že v tom svém světě a ta vaše vaš, vaš vlastní spokojenost je tady jako nejdůležitější. A, a budete, myslím si, v tom srpnu se cítit moc moc pěkně. Byť tady třeba můžete vypadat, že pod tím, je, že se nechcete pohnout, ale vy se skutečně nemusíte chtít pohnout, prostě protože chcete ještě v tom dobrém pocitu prostě zůstat. Že se vám nechce ještě vstávat. <laughs> nechce se vám ještě z toho snase probudit. Ještě to řeknu jedno hodně symbolicky. Vaše okolí vás vidí milovaná obytost, milovaného člověka. Je milující k vám. Vyjadřuje ty city i vlastně vám to prostě nemůže na vás přestat myslet, bych řekla. Tady je myšlení, které je hodně v té fázi, jako kdyby tady někdo byl zamilovaný, jako kdyby tady někdo byl v tom, v tom partnerství, v tom uh, hezkém pocitu, nebo vás chce tady někdo potkat, dvojky, potkat vás, uh, nebo vy tady chcete uh, někoho potkat a někoho konkrétního. A to okolí vám to vlastně vrací. A myslím, že tady bude nějaká, uh, že ta situace se velmi rychle vyvine a bude tady uh, nové zprávy, nová výměna energií. Pohne se to, prostě budete aktivní, akční. A uh, možná se tady uvolní tady ta, tady ta, blokáda toho, že přijdou nové věci, nové podměty, které vás vlastně nějakým způsobem rozhýbají. Protože tady to je, že se takhle rozhýbáte. Jako kdyby... Jako kdybyste se měli nejen v tom krásném, v té krásné laguně tak jako vznášet, ale ještě si třeba jí zaplavat. <laughs> Být jako aktivní, když to takhle řeknu hodně symbolicky. Vy citově se otvíráte novým citům. Citově se tam něco děje. V, tom, v té citové rovině vy vlastně na, Tady to možná, že to je ten ďábel, že vy na tom už jako nelpíte tak moc, jak jste si mysleli, že vlastně si dokážete představit to ulehčení, ten hezký pocit, že se odevzdáte tomu, že to necháte plynout, že to vlastně přestanete nějak řešit. Možná. Možná je to o tom, že teď máte zrovna období začátku nějakého nového projektu, vykročení novým směrem, že jste se třeba zbavili nějaké odpovědnosti, starostí teď a cítíte se uh, jako lehce, lehčeji. A um, se těšíte možná na nějaký nový vztah, nová dobrodružství, nové seznámení, nebo na, uh, na, to, že se chcete cítit dobře. Vy se chcete cítit dobře a nemít úplně nějak jako extra starosti. Prostě si to tak jako hezky v pohodě užít, hlavně jako tak nějak abyste se ani nenudili, abyste zase něco nového zažili, objevili. Naše okolí vás bude vidět emočně, jako kdybyste uh, tam měli trošku zmatek, jako kdybyste nedokázali v tuhleto chvíli úplně přesně se zase rozhodnout. Že tady zase jsou jenom dvojky rozhodnutí, a to rozhodnutí tady bylo na vás. Vy jste ten mák, který tady má udělat rozhodnutí nebo která tady má udělat rozhodnutí dvojkou meču se, Ale jakoby, nechce se vám dělat to rozhodnutí, to okolí vypadá jako, říká, ale tak něco udělej a vám se prostě nechce se nějak rozhodnout. Vy, vy si tady chcete být v tom svém a jako kdybyste se říkali, hele, já to nepotřebuji se rozhodnout, mě je takhle dobře, mě je dobře, ale to nějaké to rozhodnutí se tady po vás prostě chce. A myslím si, že vy teď se budete snažit i nějak jako ty city racionalizovat, nebo to okolí vám bude dávat nějaké takové signály, že z nějakých rozumných důvodů tady byste vlastně ty city měli nějak něco jako vyjádřit. Nebo to vaše okolí bude takové, jako kdyby se stáhlo do ticha a řeklo si: Já si to musím rozmyslet, já nevím, já prostě nevím, co s tím a vzal si takový ten pauzu na, na rozmyšlenou. Bude to o zose. Tady ty dvě karty ukazují, že tam ten posun, tady jsou všechno karty posunu, byť je tady nějaká skrytá blokace, tak ten posun v tom srpnu je, bude a bude s českou mečů o tom, že ta situace se uvolní, vyřeší, vy se zbavíte, jestli tam jsou někde nějaké věci, které vás tam tíží, blokují, tak vy si to odstraníte, ty překážky, tam se vlastně dokážete od toho, co už nefunguje, a vlastně vzít si uh, sebou na cestu někam, um, uh, buď se přibližujete nebo odcházíte, tak vzít si na tu cestu to, co funguje. To, co, uh, je, to, co funguje, to, co je možná i pěkné, to, co uh, ještě je jako živé, to, co. To, co vám tady dělá ten jakoby lepší, lepší život. A rozhodnete se posunout k tomu lepšímu, lepšímu naladění v životě. Nebo směru. Vy víte, že se něco děje a něco se tady uzavře. Uzavře se tady jedna etapa. Začíná tady druhá etapa. A... začíná tedy druhá etapa, dělou se velké změny, uzavírá se jeden velký cyklus, jedna, jedna, velká kapitola se může uzavřít, vy můžete i zase nastoupit do nové práce, mít nový projekt, udělat prostě nějak jako změnu ve svém životě, v partnerským vztazích, nebo je to jenom vnitřní pocit, že něco se tam změní, změnilo a budete zase se chovat aktivně a půjdete po tom, co ten osud vám přichystá. Budete využívat těch šancí a myslím si, že využijete příležitost, která se vám tady v tom světu nabídne. Svět říká, jako já využiju šanci, která se mi teď nabízí, otvírá. A to vaše okolí ale bude um, Možná reagovat jako někdo, kdo má tady naloženou hodně, kdo říká, tobě to jde snadno, ale mně to tady tak snadno nejde. Tobě se to tady řekne, ale já prostě mám, podívej, co já tady mám, jak to mám tady složité a těžké. To, co pro vás bude tady jednoduché, bude pro to vaše okolí těžké. Takže možná, že tady ta blokáda tohohle, toho, že tady někdo nebo něco stojí a nemůže, nemůže to jít. Že to nejste vy, ale že to je něco, nějaký aspekt, který vám zrcadlí vaše okolí. Protože nemůže jít, protože toho má moc těžké. A aby mohlo jít s vámi nebo mohla jít s vámi, tak musí něco z toho odhodit, schodit, něco naopak přibrat. Je to, je to jako kdyby se to okolí říká, já se tak snažím. Teď já se snažím. Ale vy se tady vůbec snažit nemusíte. Vám to jde prostě lehce. Protože vy tady máte to vítězství. Jo? Tady to je jako, že úspěch, jste korunován, že, všechno, jste vlastně takový korunování úspěchem. Šestkou mečů. Aby ten úspěch by mohl mít nějakou příchuť takovou hořkou, hořkou hořko kyselou, nebo byste, jako není to jenom, jako jenom o tom, že všechno bude jako skvělé, půjde samo. Možná vás to někde zraní, možná tam něco obětujete, nebo něco uděláte nešikovně, jo? Že, to ne, že, že tady dojde k nějakému škrábanci, ale nakonec to všechno bude zahojeno tím úspěchem, aby to zvládnete. Páže Pentaklů právě také říká, že ty věci zase přicházejí nové příležitosti, nové možnosti, nové jako kdyby, pří, jako věci, které vás zajímají, budou zajímav, zajímat ve světě, možná budete i cestovat. A potřebujete cestovat trošku nalehko, nechcete si sebou vzát, vzít úplně všechno. Takže celkově ta situace může vypadat pro někoho jako takový složitý souboj, jakože někdo s tím hodně bojuje, někdo se hodně jako snaží třeba něco udržet, co už udržet nejde protože tady, vy tady máte právě ten aspekt českých mečů, jako vy se potřebujete posunout dál k tomu úspěchu. Možná to nebude v té realitě, úplně až té realitě, ale skutečně to bude nějaký posun v tom vašem pocitu, v tom vašem nastavení, kde vy to budete vědět, tady v tom světě, prostě víte, co a jak. Zeptám se, co znamená tady to, co se tady řeší v tom, v tom okolí. Láska, tady to bude... Tady je ta láska. Tady se řeší něco s SM poháru. Tady se leši, řeší láska, která uh, někdo může mít pocit, že ho to porazilo, že, ho, že tady má zraněné city, že tady uh, někdo je něco pro něj příliš, nebo pro něho nebo pro ní příliš těžké v té lásce. Je tady láska? Jaká láska tady je? Nebo hodně, příliš moc té lásky? Možná je to láska, která je až moc. Máte nechat ty věci, jak jsou a podívat se na to z jiného úhlu. A to je ten úhel pohledu, že na všem, co se děje, je něco, co je pro mě dobrého. Na všem, co se děje, je něco, co, co tady je pro mě s láskou. To vítězství prostě přijde. A já tady, čtyřka disku. já tady prostě jsem v té své pevnosti. Já tady jsem přesně v tom, že se tady můžu pověsit a pořád jsem v nějaké své stabilitě. Nebo se může tady někdo držet něčeho, dokud se tady toho nedrží a nezmění ten postoj, tak tady bude zatížen tím. Změnit nějaký ten postoj. Protože už si to vyžaduje čas, vyžaduje si to, okolnosti si to vyžadují. Vyžaduje si to právě teď, to má dát je dál. Rozhodnutí, rozhodnutí, aktivita, jednání s tím, co tady je nějaká ta synchronicita, ty věci se tady začínají nějak do sebe zapadat, nějak se tady odehrávají v přesném, v přesném kontextu nebo pořadí. A Nezměníte to, ani to neudržíte. Ty věci jsou nějak nastaveny a jde to, jede to. A tím správným postojem, tím správným nastavením, to tady otevřete jako klíčem v zámku a a je tam to vítězství. Stačí tady vidět. Stačí tady vidět, no stačí. Je tady důležité vidět to, co je prospěšné. Že ta jedna událost, ta jedna věcička je vlastně úplně skvělá a. a, a a možná tady zase začínáte nový projekt, oficiálně nové zaměstnání, i to je možné. Překonáváte tady svoje limity, to určitě s tím světem. A ty limity mohou být i taková ta spokojenost někdy, jo? že uh, um, se mi zdá, že tady můžete být trošku jako dětmi štěstiny, uh, váš vládce Jupiter. Tady nad vámi takhle bdí a dává vám tady tu ochranu, moc té jistoty a tak dále. Ale vy jste tady ochotni jako jít i do nějakého nepohodlí nebo něčeho, něčeho nového, určitě. A právě to z toho důvodu, že vlastně máte dost takového toho dobrého pocitu, dobré nálady, sebevědomí nebo prostě touhy po seberozvoji a sebeuplatnění a prostě to tady promítnete s radostí, s radostí do toho nového života, do nového světa který vám tady donáší nebo přináší osud v esudisku pro královnu pohárů. Kde krávna poháru má jít, prostě i když je citlivá, tak má směřovat nějak k razanci. Umí být razantní a umí si ty věci postupně brát, aby si to nenaložila tolik příliš. Vidí ty příležitosti, které za to stojí a ty, které třeba jsou jenom zatěžující a nic z toho moc nemá. Je tady velká taková jako touha komunikovat, psát, mluvit a ještě je tady nějaký projekt, který teprve bude odhalen a který se teprve ukáže, protože to nám ta knižka přesně neřekne, jaký ten projekt tam bude. Bude to projekt, který možná dříve byl nějak neúspěšný nebo stroskotal, nebo prostě se vám nepovedl. Tak se vám pak podaří možná rozluštět nějaký gordický uzel. Prostě něco, co vás tak jako štvalo, trápilo, co se vám nedařilo, tak se nějak na to jako dostanete se do té polohy, že se to vlastně nějak uvnitř vás zjistíte, jo, takhle to je. Najednou na jako, to bude jasné, jak, jak to udělat, abyste to proměnili zase pro sebe, jako, jako nějakou nejlepší variantu. Takže říkám, je to dobré. Takže to je pro znamení, pro znamení střelce. Milí střelci, já děkuju za, za to, že jste sledovali tenhle výklad, že mě sledujete. Já doufám, že ta, tohle video pro vás nějak bylo prospěšné a přeji vám celého srdce. Krásný srpen, ať se vám daří, ať jste šťastní, spokojení, ať jste zdraví, ať jste prostě v pohodě a mám vás ráda. siera.